Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, dnes velmi speciálního. Mám tu čest u nás přivítat další velkou hvězdu, která se specializuje tentokrát na šipky. Tak jo, udělejte si pohodlí a jdeme na představovačku. Jak jste si již určitě z názvu všimli, míří k nám další velký expert. Darth Vader je nejlepším poradcem, co se šipek týče na českém a slovenském trhu. Šipkám se věnuje mnoho let. Znát ho můžete ze sekce analýz na T-Sportu, kde poslední měsíce působil právě pod nickem Darth Vader. Právě v tuto dobu byl 6. nejlepším analyzátorem na platformě, s téměř nejlepšími výsledky a zhodnocením. Napsal přes 500 analýz se zhodnocením právě neuvěřitelných 12%. Já věřím, že ho většina z vás moc dobře zná. Jeho profil na T-Sportu sledovalo více než 2000 uživatelů a patřil mezi nejodebíranější analyzátory celé komunity. U nás na Sportbreaku se samozřejmě bude věnovat výhradně šipkám a zaměřovat se na zejména opening kurzy, které v šipkách, které jsou u kanceláří stále brané jako okrajový sport, často nabízí velmi zajímavou hodnotu. Frekvenci typů výrazně ovlivní sezónnost profesionálních turnajů. Typicky však můžete očekávat přibližně 50 typů měsíčně, někdy i více. Některé měsíce, zejména ze začátku roku, to však bude naopak, ale nebojte. Pokud s počtem typů nebude Darth Vader nějaký měsíc spokojen, členství vám bude prodlouženo do následujícího měsíce plně zdarma. Nejvíce bude samozřejmě používat Tipsport, kterého kurzy drží nejlépe. Připravte si však alespoň ještě betánu. U série turnajů Modus Dart, na kterou také budou samozřejmě chodit tipy, pravidelně vypisuje betánu lepší kurz než Tipsport. Spolu s tím mám informace i o tom, že bude Darth Vader hodně využívat notifikace, takže se můžete těšit na fair kurzy či kurzy na jiných sázkových kanceláří, abyste využili jeho služby naplno. Na první tipy se můžete těšit již tento pátek, a to na 8. turnaj série European Tour. Následně pak bude zajímavý World Cup, takové mistrovství světa národností, které bude trvat od 26. do 30. června. Po Hostalovi, Jurčisovi nebo Dextrovi jde o dalšího velkého hráče, který s námi spojí síly. Je vidět, že Sportbreak začíná mít renomé. Věřím, že si u nás Darth Vader najde svoji klientelu a že ho podpoříte svými nákupy. Jeho cena bude startovat na rozumných 2000 korun na měsíc a zakoupit si ho můžete na našem webu www.sportbreak.cz/Darth Vader. Odkaz najdete jako vždy v popisku videa. Jde o velmi chytrého a fajn člověka, který ví, co dělá a rozumí šipkám jak nikdo u nás. Věřím mu, že se ukáže a předvede nejlepší výsledky, co v něm jsou. Tak jo, dnešní představovačka je za námi. Pokud by se tohle video dostalo k dalším profíkům, dveře u nás máte otevřené. Sdružujeme na Sportbreaku ty nejlepší, takže není nad čekat, přidejte se k nám. Díky za pozornost, díky za každý like, komentář nebo odběr se zvonečkem a já se na vás budu brzo těšit u dalšího videa. Mějte se hezky, ať se vám daří. Ahoj.